Informace z Česka, co důležitého i zajímavého se událo, vám přinášíme právě teď v regionálních zprávách. Tak se na ně podívejte. Vítá vás u nich Natálie Forsterová. A co vás dnes čeká? Hlavní město opraví pražské náplavky. Rekonstrukce vyjde na miliony. Do Středočeského kraje dorazili představitelé vlády. Pardubická hokejová liga má svého vítěze. Střední škola ve Strážnici uspořádala módní přehlídku pod titulem Proměny. Hlavní město vyčlenilo přes 80 milionů korun na rekonstrukce náplavek. Opravy se tak letos dočká i ta nejnavštěvovanější na Rašínově nábřeží. Práce tam mají začít v polovině dubna. Provoz na náplavce by ale omezit neměli. Nové galerie, kavárny i toalety. Tak bude vypadat náplavka u Rašínova nábřeží po rekonstrukci, která má začít v polovině dubna. Určitě bude doplněn mobiliář, to znamená lavičky, koše. Pokud tam bude nějaká akce třeba pro víc lidí, tak se počítá i s nějakým pontonovým řešením toalet, takže může připlout záchod po řece a zase odplout. A samozřejmě i nějaká se řeší infrastruktura typu kudy převést vodu, elektřina a podobně. Takovéhle věci tam dneska často nejsou. Architekti navrhli v rámci rekonstrukce i proměnu kopek umístěných ve zdi nábřeží. Ty dříve sloužily jako technická zázemí nebo sklady. Kopky se budou měnit na v podstatě prostor, kde je možné, v jedné kopce bude jako prostě veřejné WC, v těch dalších kopkách se budou kultivovat ty prostory, které se pak budou následně pronajímat. Nejčastěji lidé míří na Rašínovo nábřeží na farmářské trhy, festivaly i koncerty. Ty by podle vedení hlavního města měly mít od letošního roku nastavená nová, přísnější pravidla. Není možné v podstatě po 10. hodině, albo možná i před 10. hodinou, prostě pouštět tu muziku velice hlasitě a tím pádem rušit ty, kteří chtějí mít přece jenom odpočinek. No, takže musí respektovat to, že žijí ve městě a v centru města, nebo teda provozují nějakou činnost centrem města. Kulturní program bude sestavovat kurátor, kterého si najalo město. Na první akce se tak mohou lidé těšit už v květnu, kdy na březích Vltavy začíná hlavní sezóna. Chystaná rekonstrukce podle vedení města běžný provoz neovlivní. Natálie Forsterová, Televize Praha. Doprava, památky, energetika i nakládání s odpady. To všechno byla témata, o kterých ve středních Čechách jednali ministři a ministryně vlády České republiky s vedením kraje. V Mělníku se vládní a krajská delegace sešla i se starosty obcí. Vládní limuzíny zastavovaly před budovou úřadu Středočeského kraje už před 7 raní. Všechny čekal nabitý program výjezdního zasedání členů vlády ve Středočeském kraji. Začal jednáním vlády s vrcholnými představiteli kraje. Těm se podařil doslova husarský kousek. Získat podporu pro změny v rozpočtovém určení daní. Středočeský kraj je samozřejmě specifický, tím, že je takový nárůst obyvatel tady, tak my podporujeme, aby došlo k přerozdělení těch koeficientů v rámci EURD mezi jednotlivými kraji. Od roku 2000 vzrostl totiž počet obyvatel Středočeského kraje o zhruba 20%, ale jeho podíl na daňových výnosech zůstal stejný. Kromě rozpočtového určení daní krajská reprezentace slavila i jiné úspěchy. Ukázali jsme stav našich silnic v reálu. Pan premiér přislíbil, že každý rok dostaneme ze SFDI peníze na správu a údržbu, což byla dobrá zpráva. Právě doprava a stav silnic se stal ústředním bodem debaty společné krajské a vládní delegace se starosty obcí a měst na Mělnickém zámku. Starosty asi nejvíce trápí bezohlední řidiči kamionů, kteří si přes malé obce a vesničky zkracují cestu a ničí nejen silnice, ale i domy a inženýrské sítě. Je to pro nás těžká zátěž, ty kamiony přes náves, ničí nám to komunikace a kraji to ničí komunikace. A k tomu má ještě přibýt spalovna komunálního odpadu ZEVO v areálu elektrárny Mělník a s ní logicky i potřeba přepravovat hromady odpadků. Tady si starostové servítky nebrali. Já bych prosila obce, který se týká doprava do ZEVA, aby se stoupili, aby pan premiér viděl, kolik nás tady je. Děkuji. Samozřejmě my víme, že to ZEVO nemůže fungovat, pokud nedojde k úpravě té infrastruktury, to znamená dopravní sítě. My jsme panu premiérovi vyčíslili, kolik to bude stát a požádali jsme vládu o spolupráci. Dá se říci, že výstavba spaloven se stává v současnosti dost naléhavou prioritou, protože současný způsob nakládání s odpady brzy skončí. Věra Dušková, Televize Praha. 14 setkání se zajímavými osobnostmi z oblasti vědy, kultury nebo veřejného života nabízí letošní program Literárního jara ve Vsetíně. V minulém týdnu byl hostem festivalu i generál v záloze a bezpečnostní poradce Andor Šandor.
Bezpečnostní situace v České republice. Takový byl podtitul přednášky generála Andora Šándora ve Vsetíně, kde mluvil ke studentům místního gymnázia. Své úvahy představoval i v širším geopolitickém kontextu. Tvrzení, že jsme 10. nejbezpečnější zemí světa, Praha je 6. nejbezpečnějším hlavním městem, asi odpovídají faktu. Já bych to příliš moc nezmiňoval, ono to může někoho budit prostě v domnění, že nám to teda může, jako když to řeknu, sečíst. Ale na druhou stranu, především to byla vláda premiéra Sobotky a aktivity ministra Chovance, jaksi i z realizace opatření mi přišla excesivní, zbytečná, kdy vlastně na jednu stranu říkáte, že v jedné nejbezpečnější zemi světa budete provádět tuhá bezpečnostní opatření ze země, která je velmi problematická, pokud jde o bezpečnost. Bezpečnostní expert se představil i jako autor knihy, která učí, jak přežít teroristický útok. Padaly i otázky, jak si vybrat bezpečnou destinaci na dovolenou. Podle Šándora je dobré se zaregistrovat do systému DROST, ministerstva zahraničí. Kdy vlastně ta ambasáda naše v té dané zemi o vás ví. Určitě by bylo dobré mít samozřejmě cestovní doklady v pořádku, tak jak je potřeba vyhýbat se různým shromážením velkých davů lidí. Pokud se dostanete do problému, tak vždycky žádat pracovníka konzulárního oddělení. Do té doby našeho, do té doby nic nepodepisovat, pokud si nejste jist, nebo si nevezmete právníka. Vlastně takový ty základní opatření určitě. K tématu dovolených pak ještě dodal. Já doporučuji vyhýbat se místům, která jsou prostě riziková, prostě to nestojí za to. Představa, že strávíte úžasnou dovolenou v údolí Biká v Libanonu, je podle mě úplně scestná. Festival Literární jaro ve Vsetíně představí 27. března také autora komiksů a ilustrátora Pavla Čecha, který bude hostem Vsetínské knihovny. Tím ale výčet zajímavých festivalových hostů nekončí. Literární jaro pokračuje velkým pozváním nadace Masarykova gymnázia na přednášku pana doktora Jeronýma Klimeše, která se uskuteční 5. dubna v Mramorovém sále Vsetínského zámku a začátek je tedy v 17 hodin a srdečně zveme odbornou i laickou veřejnost. Krajská hokejová liga v Pardubickém kraji zná svého vítěze. Finálová tajenka byla rozluštěna až v 5. utkání série. V něm měli k zisku titulu lépe nakročeno hosté z Moravské Třebové. Ti v duelu s českotřebovskými Kohouty po 2/3 vedli 4-3. Hned v úvodu 3/3 5. finále mezi hokejisty České a Moravské Třebové se domácí v bílém snažili brankáře hostí v modrém zasypat střelami. V polovině 8/40 minuty se Kohouti radovali z branky, která však nebyla uznána a celá situace skončila pouze šarvátkou. Ta brána byla dřív posunutá, než byl puk v branci, protože rozhodčí stál za tým, to viděl 100%, hned rozpažoval, jo, takže tam ani domácí neprotestovali. Já si myslím, že čím víc rozhodčí to píská, tím je to horší. Jo, já si osobně myslím, že to nebyl jedinej jakoby zákrok nebo verdikt, který oni udělali a prostě pískli to. Další příležitost přiblížit se ke kýženému vyrovnání měli domácí v přesilové hře 4-3. S jejich pokusy si buď poradil brankář Turek, nebo je zablokovali obránci Slovanu. Hosté v oslabení dokonce vyrazili do brejku. Gol sice nevstřelili, ale především neinkasovali. To se lámalo, to řeknu na rovinu, protože 4-3 v těchto dlouhé sérii, kdy kluci jsou unavení, dát tam 3, aby tam jezdili a ubránili to, strašně složitý. Kohouti v závěru sadili na hru v 6, avšak svatyně hostí pro ně zůstala zakletá. Možná tam chybělo trošku klidu v tom zakončení, nevím, prostě ty šance tam byly, to byly tyčky. Přes zraky rekordního počtu diváků si po vítězství 4-3 a 3-2 na zápasy oslavné chorály vychutnali hráči Moravské Třebové. Zatímco v táboře modrých panovalo nadšení, mezi Kohouty zavládl smutek. To je takový zvláštní pocit, kdo ho neprožije, tak můžeme vysvětlit, jak chceme a nevysvětlíme, jo? Prostě krásně hřeje to. Radost, super, 100%. Těžce se o tom mluví, no, protože si myslím, že určitě neprohrál horší tým. To rozhodovali maličkosti a já jsem osobně hrozně zklamaný, protože těm klukům jsem to hrozně přál za celou sezónu. Vítězem krajské hokejové ligy se v ročníku 2017-2018 stala Moravská Třebová. Hráči českotřebovského klubu obhájili 2. místo.
Proměny, to je název módní přehlídky, která se konala v Jihomoravském kraji. Uspořádala ji tam střední škola Strážnice a seznámila tak publikum ve Veselí nad Moravou s nejnovějšími kolekcemi studentů. Je nemožné, aby měla žena špatnou náladu, když má na sobě skvělý outfit. Také bonmoty slavné modní ikony 20. století Coco Chanel se nesly atmosférou pátečního večera, který přenesl diváky prostor Veselského kina Morava na módní molo. V rolích návrhářů i modelů se představili studenti střední školy ve Strážnici. Mnozí byli už několikrát za svou práci oceněni na celostátních soutěžích. Celá módní show nesla název Proměny a její součástí byla také proměna skutečné modelky. A součástí večera bude i skutečná proměna, kdy se z ženy, která je nenalíčená, taková všední, čirá myška, tak na konci večera se z ní stane dáma, a bude královnou večera, nalíčená, učesaná ve společenském. Na molu převládaly zejména modely avantgardní, hledající například inspiraci v architektuře. Objevily se také kreace inspirované postimpresionismem osobností známého malíře Vincenta van Gogha. Zajímavými modely jsou i kolekce Charleston, která je vlastně ručně zdobená perličkami a taky vlastně malovaná a bylo použito asi 1000 perliček. Voda, která je známým příkladem média vyskytujícího se v různých skupenstvích, se stala příznačným symbolem celého večera. Během přehlídky se nebudou proměňovat jenom modelky, protože samozřejmě variabilita modelů je velká, ale bude se nám měnit i aranžmá, kdy opravdu z čiré průhledné vody se získá jiná kapalina, barevná, a vlastně studentka, která tady tančí a symbolizuje proměnu vody, obarví vlastně vodu a my uvidíme, jak se proměňuje voda přes modrou až do zelené a podobně. V průběhu módní přehlídky byly představeny jednotlivé kolekce studentů oboru oděvní design a móda, styling a média. Kdo se nebál, mohl si na konci lyžařské sezóny ve ski areálu Lipno skočit přes louži. Zdá se vám to jednoduché? Posuďte sami, jestli byste se odvážili. Lipenská louže je pojem. Lyžaři a snowboardisti při ní spojí na konci zimní sezóny svůj sport většinou i s koupelí. Letos se tahle mimořádná událost konala na jezerní sjezdovce poslední březnový den. Je to takový závěrečné setkání všech, kteří letos byli na Lipně, kteří nás podporovali a kteří máme rádi. Co to dalo za práci udělat bazén na sjezdovce? Tak práci to dalo, dělali jsme to od středy, nejdřív nám pomohli rolbaři, ty byli klíčoví, aby nám udělali díru a pak mi šejpři kluci si tady tahali ruce dva dny a dělali skoky, nájezdy, posouvali, koupali se, zkoušeli. A kolik odvážných z té školy jede a jedete taky? Jedu taky, už jsem jel, už jsem se vykoupal a je nás zhruba 40, mám takový pocit. Lipenskou louži ozdobili kromě mimořádných sportovních výkonů i stylové kostýmy. Přes louži se tak hnali slečny v plavkách, dinosauři nebo potápěči. Neohroženě se přes louži vydávali i děti. Po některých pokusech dokonce došlo na výlov jezdce či lyží. A tak bylo před startem potřeba pozbírat odvahu. No, budu se snažit, abych to přejel, ale nevím, no, uvidím. A máte sebou snowboard nebo lyže? Mám tady snowboard a flašku, aby bylo teplejš. Jsem poprvý, ale je to tradiční akce, teda, které se účastním jako fanoušek, letos jedu poprvý. A lyže? Snowboard? Snowboard. Lyže už jsou pryč, prostě, už to dlouho. Kolikrát to ještě dáte? No, jedu už jakože na ostro, takže uvidíme, jestli to přejedu nebo ne, podle toho. A jak se vám líbí zatím jezdci, kdo dal takový jako nejlepší přejezd? No, kamarád, tady instruktor, že jo, Míša Patička, přijal to celý a dal jedničku aut. Prostě zatím nejlepší. Další lipenská louže se bude konat zase za rok. V mezičase se dá styl vylepšit třeba v létě při wakeboardingu. Tolik dnešní regionální zprávy. Budu se na vás těšit zase příště. Na viděnou.